Já tě držím, no. Odpočiň. Už ne. Počkej, vlezeš přes vlastní dečky. Takhle. Tak. Tak, dáme to jinak. Tam. No, počkej, jenom. Aby čekal někoho, tak víš? Pojď. No, už leze zpátky zase. No, on vyleze zase. Tak, no, a hačí, no, hezky, druhou nožičku. Hačí. Šikulka, hurá! Hurá! No, teď je neslyšel víc. Okolo, Matýsku, okolo. Tady ne, pojď okolo, takhle okolo. Aby se neučil, aby si nenatloup, víš? No. Tak. Chceš napít? Tak se napijte. A pak budeme pokračovat. Jo, to je žízeň veliká. To je žízeň. Jo, děti. Počkej, babice. Já na stůl, tamhle. Aha, máš.